Já jsem se chtěl první zeptat, ne, protože jsem slyšel takový drb, že jsi byl taky gymnastou a houslistou. Jo. Tak to je první asi, na co jsem se chtěl zeptat. No, gymnastou jsem byl v dost outlým dorostereckým věku. Byl jsem dokonce přeborníkem Prahy v roce 59. A houslistou jsem byl, no tak určitě chodil jsem do houslí, že jo, a pak jako student jsem občas zašel do komparzu si přivydělat a oni scháněli někoho do filmu Houslista, no, který točil Vít Olmer, tenkrát jako absolventský film. On absolvoval napřed herectví a pak režii, že jo. Takže v tom jeho absolventským režijním filmu jsem hrál toho houslistu. Jenomže ten film byl o nejhorším vojáku Varšavské smlouvy. Hráli jsme tam jako taková komická dvojice s Landovským. Landovský byl poručík, který jaksi mě tam buzeroval a jednou mě tam zachránil před výbuchem. Ten výbuch byl skutečný, že v zákopech. Oni nám řekli, ty vojáci, že to bude jenom jaksi fake výbuch a on to byl opravdový a ten Landovský mě vytáhl z toho zákopu na poslední chvíli. Mně to nedošlo.